My prostě budeme točit videa na šířku, protože jinak by se nám tohle sem nevešlo. No, vešlo. Znejte, teď to je někam až mimo záběr. No, když to dáš takhle, tak je to jako mimo záběr. Ale tohle to jste ještě neviděli. Ne. Tohle je totiž kanonská rf -ková 208 stovka. Je to dlouhý jako týden před platou. No a že ten je dlouhý. Eh, tohle je 280 úplně nový rf zoomový sklo, který je poměrně dost lehký. No právě s tou R3 je to vlastně úplně úžasně vyvážený. Nějak to jako nepřevažuje ani na jednu stranu. Je to dobrý. A je to vlastně dost podobná konstrukce, jako je stovka hmm. A má to jeden docela zásadní rozdíl. Ano. Tohle není Elko. Není to Elko, takže to je cítit, že jo, není tak těžký, asi nebude tak úplně jako Elko zpracovaný. No, ale nikdy nikde tady máš pravdu, není tady červený kroužek ani nápis L mm -hmm. a není tak světelný. No, nutno říct, že 105 stovka taky není buchví jak světelná. Ale tohle ještě, ještě je méně světelný. A Díky tomu se to vešlo do tak, ma do tak malých rozměrů, jako tady máme před sebou. Hmm. No, ty čísla světelnosti tady máme 6, 3 až 9. Slyšet devítku clonů na Zrcadlovkách, tak to by samozřejmě nefungovalo. Budeme počítat. Ale, ale tady to funguje. Budeme počítat, jo. Od kolika EVček ostří r 3 6,5 tuším. Nejméně, minus 6. Hmm. Kdyby tohle to mělo osmičku slonů, mm. na tu devítku to dáme tu půlku, k tomu šest a půl, tak osmička slona, jedno EVčko. Když mm. to druhý druhé EV, nebo to jedno EVčko, tak je to pět šestka, no. pak je to čtyřka, no. pak je to dva osmička, no. pak je to dvojka, no. pak je to jedna čtyřka. No. No to znamená, že tohle to ostří jako s jedna čtyřkou objektivem. Zrcadlovka. Mm. Mm. Ty ostří od minus jedna EV. Není to. Takový průšvih, jak se na první pohled může zdát. E, protože, tak jak jsme viděli na 600 a 800 RF s 11, což je úplně katastrofický číslo z pohledu zrcadlovkového ostření, tak na bezrcadlovkách, díky tomu, že ostříme Dual Pixel autofokusem, tak tohle to prostě není problém. No, vyzkoušeli jsme si, že to funguje i s tou 11 clonou, i s dvojkovým e, konvertorem, to Čili znamená vlastně 20. s 220 A furt to zavostřuje, tenkrát hmm? to byla R5, zaostřilo hmm? to jenom na střed. Hmm? Tady už se zavostřuje úplně, úplně v pohodě po celé ploše, tak jak jsme zvyklí, ale prostě to zavostřuje. No, takže k čemu RF 208 je dobrá, kromě třeba krajinek, kde asi nepotřebují nějak rychlé ostření? Myslíš, že bude na sport? No, myslím si, že to s ním půjde. Myslíš si, že to s ním půjde? Mm. Eh, druhý, druhá věc, která souvisí hodně se světelností, je eh, odsazení pozadí, že jo? čili rozmazání, hloubka ostrosti. Eh, to tady ale díky ohnisku taky není problém. No jasně, to je. Pokud by někdo jako měl pocit, že na devítku slonu, že tam bude velká hloubka ostrosti, tak furt zapomíná na to, že to je na osmistovku. Osmistovku ohnisko, a to je šílený. Takže. Prostě ta hloubka ostrosti tam je malá, hmm? tam jako není co řešit. Hmm? Kde si myslím, že ten objektiv bude jako vynikající, tak to jsou zvířátka. No, tam nám vlastně větší hloubka ostrosti nevadí, máme to stabilizovaný. No, že ona Jo, jako není větší, je malinko. Tak větší. Není to 2,8, že jo, ale kdybychom to měli 2,8, vypadalo... 2,8, tak, tak. To by, to, to by ten stůl by to neunes. No jasně, ale je stabilizovaný, samozřejmě vypínatelně a můžu si tady dokonce nastavit, jak těžko nebo jak hrubě mi půjde zoomovat, že jo, čili můžu mít velmi stejný, lehce. Stejný jak u 105-stovky, jak u starý 104-stovky, která byla ještě na F-kovej bojonet. Hmm. Hmm. Mně se to líbí. Tobě se to líbí. Hmm. Já na to koukám z pohledu ceny, která, kterou zatím neznáme. Cenu neznáme, ale víme, že by ale měla být velice příznivá. Bude příznivá, přesně tak, protože je to ne L sklo, ale rf sklo. RF-kový hmm. sklo jsou prostě výborný, tam není o čem. E, co bych jediný maličko zlepšil, i když kanon tady je v tomhle dobrý a na některých stativy dává i větší závit, i menší závit, tak já bych nejradši, kdyby to rovnou mělo celý arku, ale tak tohle prostě. Tak jsou. No, se vymění, Jsou tací, kteří to, kteří to prostě nedělají. Dáš no. na toho no. destičku. Destičku, nebo si vyměníš tu objímku a bude, bude, to taky řešitelný. Každopádně je to poměrně teda solidní, solidní bagou. jak jsme na tam pojistku někde? Nevidím pojistku nikde. Tadyhle je pojistka. Tak se stačí podívat. Se stačí podívat, je ten problém. Uh -huh. e, jak jsme na tom s filtrem? Není tam. Není tam a nepůjde tam. Půjde tam. Půjde tam. No, nějaká 112. -ka? 90. 90, 95. Tak, tak to je tak plně to je. za lidový ceny tyhle filtry, takže takhle je. Sto má tu 112. tam to je masíčko. Hele a ještě víš, co mi teda trošku chybí? Nevím. Co třeba blokování. Myslíš, že se dá utáhnout, takže se nebude. Jo, dá. Na, to od to Ta. tam je právě. Od toho to tady je. Takže se nebude samo otvírat, když budete vyndávat to tělo s tím nasazeným objektivem z tašky. Asi úplně nebude, že jo, protože to jsou objektivy, který, je hmm. ještě řemen, samozřejmě. Hmm. A jako ne, nenosíš to na krku, no. tak Takže vlastně mi nic nechybí. Chybí mi akorát tenhle ten objektiv a kanonská R3. No, to se dá vyřešit. Hmm. Tak nám dejte vidět, co si o 208 stovce myslíte vy, jak se vám tenhle ten objektiv líbí a kam byste s ním vyrazili. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.